Čekaj, já tady vypnu kamaráde. Já prostě čem, kterého neumím, promiňte. Já si dělal srandu, kluci! Já se nevzdám! Bez boje ne! Kurva, vy sročky! Pojďte mi holna! Tak co je? To si píš, kamarád! Co to je? No, pojď, chlapi! Nebo se nízká uvěd! Pozor. Chill, chlapi, ty mě. Ne! Co to je?